Dobrý den lidi, zdravím vás u mého prvního videa z Fortniteu. A dneska budeme hrát Fortnite, ukážu vám nějaký ty free buildy, jak to vlastně já hraju, a pokud by chtěl někdo zahrát, tak pište nick do komentářů a jdeme na to. Tak já tam vám ukážu první asi nějaký free buildy a potom si dáme jednu hru Battle Royale, prostě normální hru. Takže to tam jsou nějaký ty jedné jedničky a hned vám ukážu, jak by free buildím, jo. Tak dávám ready. Uvidíme, jak dlouho bude trvat, zatím si můžu nějak povídat třeba. Moc to teda neumím, hraju to od Chapter 5 Season 1, takže moc to jakoby úplně to neumím. Zkusím to tady dát, abyste to viděli nejlíp, to video, aby to bylo dobře vidět, takže já si sem dám třeba nějakou podložku, na kterou se dám takhle ten. Snad to bude vidět dobře. Tady to video nebude úplně nejdelší, bude to mít, no nevím ještě, ale každopádně už tam za chvíli budem, takže vám ukážu něco, jak hraju a tak. Možná bude slyšet tady ta klávesnice, prostě, že jak budu dělat free buildit, tak to nebude tak nejlepší. Hraju to teda na PlayStation 4, což jako třeba myslím si, že to není zase tak špatný, že nejsem zase tak špatný, ale jako to posíte v komentářích, jak hraju na to, že hraju na PS4. Moc jako to neumím, jak jsem říkal, ty free buildy se ještě pořádně učím. Takže nevím, no, učím se to, takže počkejte, hned jsem tady, jo, dejte mi 10 sekund. Dobrý, jsem tu, jen jsem slyšel trochu. Takže ještě nějaký ty free buildy by to chtělo. Ten triple ještě jako úplně nedávám na jistotu. A jako někdy se ho dám, tak. Co dělám? Jsem ani nevěděla, co jsem dělal. Jsem to ani nepovedla. Ale, takže tohle by byly free buildy. Když tak napište klidně kolik z 10. Takže to by bylo asi. Teď jdu do lobby a dáme si jednu hru Battle Royale. Takže ta Battle Royale, to bych, no ten Battle, to je jedno, prostě tu hru, tak pokud dáme win, nebo pokud dám já win, tak rozmyslím se, ale možná budu něco giftovat za 500. Uvidím, jestli dám gift, ale ještě si win. Takže ještě nevím, jestli ten win dám, a ještě když ho dám, tak se musím ještě pořádně rozmyslet, jestli budu něco a vyberu jednoho z vás, vyberu na ten gift. Dám si třeba kolo štěstí a vyberu to, takže by to mohlo být fair. Mohl bych možná takhle rozsvítit, ale to vám do toho bude svítit moc. Chtěla takhle nahoru. To svítí nahoru, ale tak to zazní. Takže dáme hru jednu Battle Royale. Na té balisty jsem nechtěl, omlouvám se. Tady dáme Battle Royale, asi si ještě vyměním skin. Ještě vám když tak pro rychlotu, no rychle ukážu shop, kdy vás to zajímalo. Takže Star Wars, tady máme, jako Star Wars, potom tady máme Spidermana, já jsem se taky koukal, jako díval jsem se, tady máme, že
animovaného, tady normálně. Tady máme tady toho Master Chief Bundle, takže tady máme toho Gaming Legend Series Master Chief. No, pardon, zjistil jsem to. Takže vám to ukážu potom, až budu v lobby. Takže no, bohužel ještě nejsem nějak jako profi, abych uměl stříhat videa a všechno. Takže tam naznačím jenom takhle video, jak se to načítá, omlouvám se, ale bude to moje první video, ještě se budu muset všechno naučit a tak. Každopádně hraju to teda na PlayStation 4, tady to mám ovladač. No prostě takhle, ovladač. No a na tom jsem to hrál dřív. No on není jako, na kterém to hraju. Teď to hraju na klávesnici. A jakoby to mě to víc. No. To vám nebude vidět úplně celý, takže bych to dal takhle, ale každopádně ten. Pardon za tu židli, trošku bryže. Jdeme na to, no. Mám trošku velký ping, ale tak vidí se. Možná nebudu moc mluvit, protože prostě víte jak budu hrát, takže nevím, prostě to je jedno. Prostě nebudu moc mluvit, protože prostě úplně zapomenu třeba, že natáčím, myslím prostě, je to tak, no. Vždycky někdy zapomínám třeba, že něco točím, nebo tak. Takže dohrajeme tady tu hru a jdeme udělat ten shop a budu končit s těma videem. Mám tady asi týpka nebo tak máme. No. Ježiš, já jsem levej, já to... Šlo na něj. Tady otevřít tady to. Jak čestů. Tam jsem míňa a nevím jak jsem prostě levej. Jak říkám, jsem celkem začátečník. Že jsem celkem začátečník. A měla by tady padnout ta. Můžeš nastoupil nebo ne? A ještě se jim teda možná. Vidíte, jak se to otáčí ten vlak, tak jsem úplně. Tady mám si takhle medkit rychle. Si za ní nevšimnu, že ho mám v inventáři. A Big Shield si potom dám. No, ten si dám tady na mnou. Jo, už to vypadalo. Tak, to jsem věděl, že tady padne samozřejmě. To tady padá vždycky. Takže to děkuji moc. Tady je moje oblíbená zbraň, nebo tady je týpek. A nevidím ho. Asi už půjdu na něj, protože tady nic na tom není. Na blízko další týpek. Teď po jakém půjdu? Co bych potom mal? Otázka, jestli si beru lepšího nebo horšího. No, tady ten bude asi ten lepší. Fajtíme, že spolu, tak to budeme editovat na tom někom. To bylo trošku srabácký, jako, že jsem se takhle, jakoby, protože jsem šel do fightu, no. Teď nevím, jestli to byli oni, nebo to byl někdo jiný. Nějakýho jiného tady máme. To byl možná tam nahoře. Nic asi jdu na něj, no.
tak to pumpu nesnáším. Jak je to prostě na to 2 náboje, tak prostě, že jo, musím přeběhat rychle všechno. Potom když tady je typek, je to na nic, no. Ale tady to video nebude asi, jak jsem říkal na začátku, úplně krátký. Bude to mít aspoň, nevím, je nás tady ještě proti mě 58, tak to bude na nějakou chvíli, takže trošku to bude další video, si myslím. Moje teda první video, prostě je to tak, mám hlas jak děcko, je mi 12, já to vím, nemusíte to psát ještě do komentářů, že zním jak děcko, jo, takže dobrý. No? Až za chvíli. Až za chvíli. To chci ho fajtit. Už mám zase chuť fajtit. Ale bych to zase nepodělal. Myšlím, kam bych šel, jo, tam. Ne. Ok, jak tam. Teď jsem podělal šobliv. No nic, no. Jak na konci videa vám ukážu celý můj setup, jak to vypadá. Jako videk, takže vám ukážu celý setup. No, tak, prostě tak. Tam nejsou nikde žádný tipsy. Asi se půjdu podívat, jestli tam. Ne! Šic. Mě to ubralo celkem hodně. Už je to štve. Jsem dostal, když tak můžete napsat, co jste dostali k Vánocům. A jestli jako, jaký to bylo, jestli dobrý, ale je to na vás samozřejmě. Tam vidím nějaký fighty. To mi střílí. No, takže je to na vás, já jsem teda dostal podložku pod myš, nový stůl, Nike. Tyjo, co jsem dostal potom. Jo, ten nový herní ovladač, ale že já nehraju na ovladači, takže mi to bylo rovno. Ale prostě konečně, protože tam ten ovladač, tak jsem měl rozbitej, tak kvůli tomu. Já jsem takhle za týpkama, tady za tím jedním. Koukej, to je aim. Nejhorší aim, já to vím. Teď si zničil ten kámen. Já normálně laserem dám. 70, já jsem tak levej. To bude no už je kraklej, no. Já teď nemám sluchátka na sobě, takže... Jo, dobré.
No, na sobě sluchátka, kdybych si je nandal, tak si je asi nandám, no. Takže budu možná mluvit trochu nahlas, takže nevím, no. Tak kolik měl těch splashů. A potřebuje tě někdo to nesežere. No, tak šel bych do zóny. Matra mám dost. Tady si otevřu. Tady to je dobrá věc, jak tam přidat celkem OP. Budu moc rád, když dáte like a odběr. Budu fakt vděčný a děkuji všem za to. Jo. A pokud tady dáme 5 lajků, tak budu fakt jako rád a možná udělám ten gift. Jak jsem říkal, že možná za to, tak pokud tady dáme třeba 10 lajků nebo 5, ještě se rozmyslím, když se třeba to napíšu pod video, tak víte. Tak to když tak napíšu pod video, kdybych se rozmyslel, že ta zóna je celkem ještě velká. Se budu nějaký random auto. Tam jsou fighty, tak tam asi pojedu. A zkusíme je fightit. Se nevím, kde teda přesně jsou. A někde tamhle. Jsem měl dát laser. Teď si... Ne, já jsem tak levej člověk. Tam se díluje už. Se půjdu. Ne, katanu ne, prosím. Já prdel. Dělá si. Tak to ne, kámo, to ne. Tak gift asi nebude, ale tak. Budu svítit, ukážu vám setup můj. Tak si dám si sluchátka. Tak, takhle. Tak možná rozhodím tady to. Nějak takhle vypadá můj setup teď. Plánuju ke 13 rozkám, tady bude tohle počítač. Takže prostě tady bude někde počítač a světla samý. Takže takhle vypadá teď nějak můj setup po Vánocích. Nic, tak mějte se krásně, díky moc, protože jste dokoukali až sem. Mějte se krásně, tak čus.